Chcete se dobře pobavit a přitom pomoci dobré věci? A pokud ano, nenechte si ujít již tradiční benefiční ples pro tebe, který organizují mladí lidé z římskokatolické farnosti Ústí nad Orlicí ve spolupráci s papežským misijním dílem, klubcentrem a městem Ústí nad Orlicí. Plesu pro tebe, jehož vítěžek bude věnován na podporu chudých dětí v Bangladeši, bude patřit Ústecko-Orlický kulturní dům v sobotu 26. listopadu od 19 hodin. K tanci a poslechu budou hrát skvělý Black Band a Tiger Swing. Připraveno bude bohaté občerstvení, tombola, soutěž o ceny a poprvé také benefiční aukce, v níž se budou dražit bezesporu zajímavé položky. Obraz, který věnoval výtvarník Jan Diviš, akvarelová majuskule věnovaná firmou Velebný a Fam, originální fotografie renomovaného fotografa Petra Wagenknechta či nová kniha Postel, hospoda, kostel, knižní rozhovor s lančkronovským farářem Zbigněvem Čedlikem s osobním věnováním. Takže si znamenejte do svých diářů. Sobota 26. listopadu večer. Benefiční ples pro tebe v kulturním domě v Ústí nad Orlicí. Srdečně zvou pořadatelé.